Vy jste naznačil, že to slovo nebo ta slova amerického prezidenta Bidna o tom, že bude bránit každý centimetr, tam tedy je to inč, území členů aliance, že vám na tom něco nesedí. Tak to prosím dokončete. No, takže já si domnívám, že je strašně zásadní, že to bylo řečeno, že to je skoro nejdůležitější, co bylo řečeno. Bylo řečeno, že se brání každý metr států, ale že se nevstoupí na území Ukrajiny. A vy jste tady mluvil o tom, že proč bychom nemohli například otevřít nebe jako... Tak Víte, co to znamená? Víte, co to znamená? To znamená, že v té chvíli, když to uděláte, tak to říkáte, že na tom nebi jste pouze vy a nikdo jiný. Takže v té chvíli se dostáváte do konfliktu s ruskými vzdušnými silami a jste na prahu konfliktu ta s Ruskem. A druhá věc, dovolte mi, aby vám něco jenom přiblížil. Já jsem jako úplný pěšák se účastnil štábního cvičení armády ještě za socialismu někdy v 80. letech. A mohu vám říct, že si pamatuju a dodnes to je ve mně hrůza. Tehdy prostě divize, která postupuje přes Českou republiku, tak ta divize měla možnost, to bylo součást jejího úkolu, během, během 24 hodin použít taktickou jadernou zbraň 7 až 14krát. To znamená, v druské vojenské doktríně to bylo tehdy a je to tam i dnes. To znamená, v současné době já bohužel oproti vám nebudu vést spekulace o tom, jaký je psychologický stav pana Putina. Já si naprosto dovedu představit, že Rusové jsou připraveni použít taktické jaderné zbraně a nebo jsou schopni použít ty termobarické bomby, které jsou naprosto strašné svým účinkem, a nebo jsou schopni použít hypersonické bomby. A ještě jednu vás vám řeknu. Já jsem se v životě měl možnost setkat s ruskými generály za dramatických okolností. To bylo, když byla Gruzie. Já jsem byl v Jižní Osety s Gruzínci. Pak jsem se na severu setkal s ruskými generály a dostal jsem se do velmi nepříjemné situace, když oni byli naprosto rozhořčeni, že jim Putin zakázal zůstat stát těch 50-70 km před Belisy, protože byli rozhodnutí, že jediné správné je to Belisy zít a rozbít. To znamená, já si myslím, že jako my, rozumíte, uvědomme si, že stojíme na prahu něčeho, co nekontrolujeme. Jestli... A jestliže jestliže tady bylo takto tvrdě a jasně udělána ta linie, za kterou nemůžeme jít, tak si nehrajme s tím, že si řekneme, zvedáme válečnou euforii a řekneme, to si myslím, že je nezodpovědné. Jestli dovolíte, jestli to myslíte tak, že já jsem zvedal nějakou válečnou euforii tím, že jsem se prostě zeptal, tak to jsem opravdu tak nemyslel. Udělejme všechno, co můžeme, samozřejmě, jestli ale dovolíte... s tím si hrát nemůžeme. U... No, já to poskusím se trochu sklidnit, je-li to jako možné vlastně za této situace. E, prostě u nás s naší historickou zkušeností se samozřejmě sváří určitý dialog vlastně na jedné straně srdce a emocí a na straně druhé rozumu a hlavy. To srdce samozřejmě velí k tomu, když my vidíme, jaké všechny brutality tam Rusko dělá a ještě pravděpodobně dělat bude. Tak samozřejmě to chceme nějakým způsobem zastavit, protože to je mimo jakýkoliv civilizační rámec. Z druhé strany, samozřejmě ten rozum velí především za prvé, my jako Češi tady nemáme ty vojenské kapacity, abychom vlastně dokázali něco takového, jako zajistit bezletovou zónu nad Ukrajinou ve střetu s ruskými vzdušnými silami. To ani náhodou. Za druhé, myslím si, že vlastně ani dneska žádná země Evropské unie podchodu Britů teda určitě nemá takové kapacity. Takové kapacity mají vlastně jenom spojené státy a ty na začátku velmi jasně vymezili červené čáry, řekli, že do přímého střetu s ruskými vojsky nechtějí jít. Myslím si, že k tomu přistupují racionálně a já mám proto pochopení, Protože skutečně přispět k eskalaci toho konfliktu ještě do úrovně konfliktu světového je asi něco, k čemu my tady vyzývat nemůžeme, protože nemáme elementární schopnost zaručit, že by takový konflikt dopadl dobře. Eskalace do toho vzdušného prostoru, otevírání permanentní, této diskuzi v rámci severoatlantické aliance by jenom nahlodalo tu soudržnost a mohlo by pak i spochybnit to, na co všichni spoléháme a co se všichni zasazujeme, že tam, kde vlastně aliance tu misi má, to je společná obrana našeho území. Máme tam ten závazek, takže tam skutečně ani o inč neustoupíme. Já chápu ten pocit, rozumíte, já, mu, já vám v něčem rozumím. Dokonce sám říkám, že stojíme za plotem. A dokonce představte si, co jsme my schopni dneska pomoct v Mariupolu. Tam nedostaneme nic, podle mě. Co jsme schopni pomoct v Herzonu. Takže já si uvědomuju tu bezmoc. Dokonce si myslím, že to je to hlavní peklo, kterému nás vystavuje dneska Rusko. Já jsem si vědom toho, že to je hrozné. Ale na druhé straně mi připadá, že nemůžeme vytvářet pocit, že je to tak, že se tady rozhodujeme, můžeme, nemůžeme. Ne, v tomhle je to pro nás strašně nebezpečný bod. My jsme na hraně něčeho, co může, jako kdybyste stal na hraně prop... Uh, vy jste kanálu CNN Prima řekl, jakýkoliv vlak, který tam pošleme nebo pošlete, odpálí, o každém budou vědět. Podle ministrině Černochové jste mimo realitu, omlouvám se, ale budu pouze citovat paní ministrině. Evidentně tato válka nepřipravila o rozum pouze banditu Putina, ale i pana Zaorálka, který lže, jako když rudé právo tiskne. Prosím vás o komentář. Mě vadí to, když se dělají tiskové konference, jako předl dneska pan Borel, nebo kdy to bylo, když říkal, že tam budeme posílat 70 stíhaček. Pozor na ty tiskové konference. Já si nejsem jistý, jestli tohle i je vyhlašování těch zbraní, jestli to je něco, co není, nemá v sobě obrovské riziko. Já vám něco něco řeknu. Mně by se líbilo, kdyby som postupovali stejně jako Putin na Krymu, jako posílal tam nějaké zelené mužíky, my tam můžeme někoho, ale, vlastně my se k tomu nemůžeme jako stát na to hlásit. Dokonce byl zřízen... ale jsme přece kritizovali, když tam Putin posílal ty a věděli jsme, že jsou to jeho mužici nebo ne? Jako my dneska víme, že jako země na to nemůžeme zasáhnout, ale přitom samozřejmě podporujeme to, aby se tam dávali zbraně. Dokonce, i když jste mi dobrovolníky, to je podle mě hodně komplikované. Já se dost děsím toho, že tam půjdou lidi, kteří nemají žádné zkušenosti a podobně. Ale to znamená, ano, hledáme formu pomoci. Ale jako zrovna to vytrubovat, nebo dokonce, jak to udělal pan Borel, to mi připadá, že je nepochopitelné. Pomáhat máme, to, co si zaslouží utajení, má být utajeno. Ale každopádně musíme hlavně brát vážně obranu našeho území. A tady jako Luboš za Orálek, myslím, měl trošku hrábnout do svědomí místo toho, aby kritizoval paní ministrině Černochovou, která, myslím, správně dělá rychle, co může, tak ať si sáhne on do svědomí, když tady byly debaty o americké základně. Šlo tehdy o to posílit obrany schopnost východního křídla Severoatlantické aliance. To, co teď my pracně doháníme, co se měli udělat už dávno, co jsme měli udělat před 15 lety, co jsme měli udělat po Krymu, tak teď na rychlo látáme a jsme tou situací přikopeni. Čili neberme tu obranu na lehkou váhu, nemějme takovéhle fanfaranské řeči, ale konejme, dělejme, dávajme prostředky na obranu, posilujme teď bezpečnost balských států, Polska, Rumunska, které ano. jsou první na ráně, protože skutečně to Rusko, každý, kdo zná historii, ví, že se zastaví tam, kde mu to, dovolí, kde mu to nedovolíme, aby šel dál. Radarová základna byla to veliký viděl. podvod jako bylo to vytváření narazníkové zóny z projektu, který byl biznesovým projektem, testy v podstatě nefungovaly, pouze bychom se tímhle okem radarovým stali místem prvního útoku, jak mi bylo řečeno později odborníky jaderného. Postavit si jaderný takovýto radar pár kilometrů od hlavního města, to byla světová rarita, on do té doby takové radary jsou v tichém oceáně. Takže opakuji, jako byl to podvod na Českou republiku, potom co nastoupil Obama a Joe Biden, tak s Bidenem jsme byli na večeři, kde mi řekl zaplať pámu, že jste se tomu postavili. Tohle byl jenom biznisový projekt a hlavně by to nechránilo Českou republiku. A to, co nám bylo předloženo původně, ještě za buše, byli v podstatě lži. Takže nevracejte se k něčemu, co bylo de facto ostuda, že jsme vůbec na takovouto věc přistoupili. Být nárazníkovou zónou. Sašo, uvědom si, my jsme byli nárazníkovou zónou pro Francii vůči Německu, pak jsme byli nárazníkovou zónou pro Sovětský svaz proti západu a teďka bychom byli pouze nárazníkovou zónou a podložkou pro Spojené státy. To bylo nedůstojné. Žádné nárazníkové zóny už nebudou. Ale ten radar nás dělal, dělal nárazníkovou zónu. To bylo uvažování, které jsem odmítl a stojím si za ten, já, Ten radar, ten radar by znamenal, že tady bude vojenské zařízení, které bude chránit nejenom nás, ale dokonce i spojené státy. Nás by Tím nechránilo. Státy nemáš pravdu, jako to je lež. Nás Není pravda, že to bylo k ochraně České republiky. K tomu by to nesloužilo. Navíc účinnost toho testu to, testy prokázaly byla mizerná. Proč na to, proč na to Rumuni? Proč na to Rumuni a Poláci kývli? No, mluvil jsem Protože s celou řadou Britů, dalších další, a podobně a dost dobře to, to mno, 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 mnozí to nechápou. O si radar, který je okem, který se zasáhne při prvním jaderném úderu, postavit si ho vedle hlavního města byla podle mě šílená myšlenka. Děkuji vám za tu docela zajímavou, byť trošku vyhrocenou debatu.